Dobrý den, pane profesore, co všechno zahrnuje specializace požární bezpečnost staveb? Dobrý den. Studium sestává z předmětů stavařského základu a z předmětů požární bezpečnosti. A co všechno se studenti této specializace naučí? Cílem studia je připravit požárního specialistu, který umí samostatně navrhnout požárně bezpečnostní řešení stavby. K tomu potřebuje požární prevenci a seznámí se s evakuací osob, odstupovými vzdálenostmi, požárně bezpečnostním řešení konstrukcí a požárně bezpečnostními zařízeními. Z požární prevence se seznámí s integrovaným záchranným systémem, legislativou požární ochrany a s teorií spolehlivosti systému. A jaké mají absolventi této specializace uplatnění na trhu práce? Absolventi se uplatní jako projektanti požárně bezpečnostního řešení staveb a požárně bezpečnostních zařízení. Jako odborně způsobilé osoby v požární bezpečnosti, jako příslušníci prevence Hasičského záchranného sboru Ministerstva vnitra České republiky a jako pracovníci ve výzkumu.